Takže u mikrofonu máme Nikolaje Paršakova, autora dvou bránek v dnešním zápase. Nikolaj, dnešní zápas nebyl asi jednoduchý? Uh, nebyl jednoduchý, samozřejmě. Velikož uh, kož, jako, sice soupeř na místě, ale je strašně obživnatý a, a, čekali jsme to, že prostě ten, nebo nečekali, ale byli jsme připraveni na to, že to nebude lehký zápas. Jak se ti dneska hrálo? No, popravdě jako nehrál jsem moc dobře, jako, a to jako asi každýmu. A ten první gol jsem dal prostě náhodně, před kasou jsem stál prostě to nějakým způsobem trfil do hokejku. A ten druhý, ten druhý, gol byl takový vybojovaný a prostě jako vybojovaný puk jako z oslabení a já jsem prakticky sám obránou, Nedal jsem to, ale naštěstí z dorážky jsem to tam už, na podruhé z dorážky se to tam jako doklep. Po základní části jsme jste skončili na pátém vynikajícím místě s tím, asi nikdo nepočítal za začátku sezóny. Dařilo se všem hráčům, co tady byli a teď nás čeká trošku jílečí level, nadstavba. A samozřejmě nikdo to nečekal, protože když se srovnáte papírově ostatní mančafty, tak mají tam jako lepší jména, lepší, jakoby, ne, nechci říkat lepší hráče, ale lepší jména. A prostě to hlavně díky tomu, že tam, kde jsme, tak jsme už od začátku sezóny, od začátku přípravy jsme na to šli naplno, na 110%. Někomu se nedařilo, někomu se dařilo a o to ten hokej je. A díky tomu, že jsme prostě byli na chystaní každý každého soupeře a nějakým způsobem jsme šli Naproti tomu, abychom vyhrávali, tak myslím si, že jsme tam právě, tam, kde jsme. Vím, že to bude teďka těžší zápas, nebo víme, že to bude těžší, a to to bylo lepší pro nás, protože bude, bude to víc i pro fanoušky. Nikolaj, děkuji za rozhovor a přeju ti další hokejové úspěchy v tom životě. Děkuji a diváci, přicházejte teďka na hokej, bude to víc uh, bojovnější, víc větší drama. A popřem se o co nejlepší místo. Tak přijďte a rádi vás uvidíme.